I want a caramel. I want a caramel. Oysters in the shell. And I'm so bad. Zachráníme tvoji duši, co ty na to? Sejvne mi a zálohujem, aby sis jí nahrál zase zpátky. To je nuda tohleto. Není jednoduchý si užívat, i ten smích mě bolí v smíchu. Tohle fakt nedává. Dámy a pánové, vítám vás u vašeho oblíbeného pořadu. Zachráníme vaši duši, tak co by na to? Co to do prdele je tohleto? To je váš sen, Májo. Dámy a pánové, dnes tu máme speciálního hosta. Jak se jmenujete? Maja Kánská. Co děláte? Já píšu. Co děláte ve volném čase, to nás zajímá. Mám výčitky, že nestačí mít výčitky. A to je hrozně špatný. My life has been building up. I can't choose my way. So I dream of what I can. Jsem na rohu světa. Jste na rohu světa. I used to be thrilled, but now zajdu za 11 a tam ten svět je.